Tak já vás všechny zdravím. Já použiju mikrofon, protože trochu budu šetřit hlasivky dneska, to potřebuju. Tak určitě ano. Neslyšíš mě? Tak já právě nemůžu moc nahlas, tak mikrofon. Už je to lepší? Tak super. Tak já tě prosím, náš Otče v nebesích, o tvoji milost, o to, aby si dnes tady na tom místě, když jsi tady s námi, aby si k nám promlouval, aby si mluvil do našich srdcí a aby to, co tady bude znít, aby to bylo tvoje slovo pro nás, pro naše životy, pro tento den. O to tě prosím, ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Tak já bych začala. Chci dneska mluvit o takové věci, jako jestli nám to stojí za to věřit Bohu. Jestli je to dobré. Jestli se nám to vyplatí. No, to si každý odpovídá sám, že jo? Já nechci, abyste odpovídali nahlas jako ve škole, ale ta otázka nás může napadnout. A může napadnout každého člověka a je správné, že nás napadá, protože by bylo hloupé dělat věci a nevědět proč. Ale my jsme tady na tomhle místě, protože jsme poznali našeho Boha a my víme proč. My víme, proč mu věříme. A tak jenom chci dneska připomenout některé věci, které je dobré si připomínat. Bůh nám říká, že se máme proměňovat. Bůh říká, že něco máme měnit v našich životech a to taky má svůj důvod, že jo. Já bych jenom poprosila do Římanům, do 1. kapitoly, od toho 20. verše. Jeho věčnou moc a božství, ačkoliv jsou neviditelné, lze totiž od stvoření světa jasně vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže jsou bez výmluvy. A ačkoliv poznali Boha, neoslavili ho jako Boha, ani mu neprojevili vděčnost. Nýbrž upadli ve svých myšlenkách do marnosti a jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Tvrdí, že jsou moudří, ale stali se blázny. To je ten důvod, proč my potřebujeme Boha. My potřebujeme tu změnu, kterou on nám přináší. My potřebujeme v té tmě vidět. Proto o tom dneska budu mluvit. Máme důvod, máme potřebu se svěřovat Bohu do ruk. On říká, že nás stvořil pro věčný život, jestli se nepletu. My jsme v jeho obrazu, my jsme stvořeni pro věčnost. Ale zároveň taky víme, a to je taky v listu v Římanům, ve 3. kapitole 23, že všichni zhřešili a nemají tu boží slávu. Postrádají boží slávu. Zároveň jsme ale ospravedlňováni zadarmo jeho milostí skrze vykoupení, které je v Kristu Ježíši. Proto ho potřebujeme. My nemáme boží slávu, my ji potřebujeme skrze milost, skrze to, co Ježíš udělal, získat. A v Římanům 6. kapitole, ten 23. verš, ten je úplně jasný, konkrétní, který říká: mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. Proto ho potřebujeme. Potřebujeme ho, abychom mohli žít. To je na začátek. My jsme tohleto prožili. My jsme tohleto zjistili. Díky Boží milosti, díky jeho doteku naše srdce ožilo a věděli jsme, že to je skutečné, že to je pravda, že tohle je pravda, tohle slovo, které říká, že potřebujeme Krista. A proto jsme dneska tady.
já ani nevím, proč mi to tak jako Bůh dal na srdce, ale možná to souvisí s tím, že přemýšlím o tom, jak mluvit s ostatníma lidma. Jak kolikrát se mě zeptají, nebo nezeptají, já nevím, co mě čeká ještě. Kolik lidí potkám, kterým budu odpovídat. Tak je dobré si to uvědomit ještě znovu teď. Proč vlastně jsem tady, proč vlastně věřím Bohu a proč ho potřebuju a proč je to tak důležité. Není nic důležitějšího, já nevím o žádné jiné věci na světě, která by byla důležitější než tohle. Bůh po nás chce změnu. Bůh říká, že se máme proměňovat obnovou svojí mysli. A proč to asi říká? Nejdříve nastala změna v našich srdcích, že jo? Nejdříve nastala změna v našich srdcích, kterou způsobil on. Změnil se náš způsob života, změnil se náš život a dokonce se změnily i naše pocity, naše vnímání světa. To všechno je změna, to je velká změna, to člověk neudělá sám ze sebe. Tak proč třeba, co ta změna srdce? Proč jsme ji potřebovali změnit srdce? Naše srdce bylo tvrdé, naše srdce bylo zrozeno s tou hříšnou podstatou. A dneska my víme, že Bůh poslal Ježíše proto, aby nás zachránil. Že jo? Je to v Janově evangeliu ve 3. kapitole, 17. verš a dál. Tam máme. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo však nevěří, již je odsouzen, protože neuvěřil ve jméno jediného Syna Božího. To je ten hřích, který je vlastně největší, asi ze všech bych tak řekla. Nevěří v Syna Božího. A to ostatní, to je na to nabalené. To ostatní s tím souvisí, to ostatní z toho vyplyne. Ten způsob života a dělat věci, které dneska označujeme jako hřích, to vyplývá z tohohle. Že neuvěřili ve jméno jediného Syna Božího. Já si pamatuju na svůj život dříve, když já jsem taky tomu nevěřila. Já jsem si říkala, to je taková hezká pohádka, to je tak hezké, že to ani nemůže být pravda. Jako to, tady mě snaží se někdo ombalamutit jako jo, a uchlácholit. Ale nakonec se mě Bůh dotkl tak, že já jsem věděla, že to je pravda. Dneska už nemám ty pochyby. Dneska vím, že to tak je. Dneska jsem zažila s Bohem tolik věcí, že jsem si jistá. Ježíš mluvil o tom, že to je hřích jemu nevěřit, nebo nevěřit v jeho jméno. Ježíš to říkal sám. To zní troufale, že? Ale je to pravda, protože on věděl, odkud je kde pramení ten problém člověka. Právě v tom, že nevěří v Ježíše. Aby jsme mu mohli věřit, ale tak potřebujeme jako trošku mít jistotu, ne? Nějakou, že to je někdo důvěryhodný. Jako třeba to je jako s lidma, že jo? Budu věřit všem bezhlavě, no asi si radši ověřím, jestli ten člověk opravdu to, co řekne, tak udělá, jestli se mu dá věřit. A s Bohem je to stejné. Já taky potřebuju vědět, jestli se mu dá věřit. A jak to zjistím teda? Jak to zjistím? To je nějaké tajemné nebo úplné? Není. Ježíš sám mluvil o tom, že kdo vidí mě, vidí Otce. On to říkal svým učedníkům a říkal jim to proto, aby věděli, jaký je Bůh. Jaký je Bůh Otec. A jaký je? Je přesně takový, jak se projevoval Ježíš. A Ježíš jsem si teda nevšimla v těch záznamech, že by někde bylo, že by něco řekl a to se nestalo. Naopak. Cokoliv on řekl, to se stalo. On řekl tomu, co byl malomocný a ptal se, jestli chce ho Ježíš uzdravit, jestli ho chce očistit. Tak Ježíš mu řekl, chci, buď čistý.
A stalo se to. A byl čistý, byl uzdravený hned, tam bez nějakých pochyb. Když řekl ten fíkovník, ať uschne, tak uschnul. To bylo slovo, které mělo váhu, kterému se dalo věřit. A to je pro mě teda důkaz toho, že to je důvěryhodná osoba. Že mu můžu věřit, to, co on říká. Takže co on říkal? Taky říkal v první kapitole v Janovi, že těm, v první kapitole v Janovi ve 12. verši, těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc. To je co? Dal pravomoc. Dal nám moc stát se božími dětmi. Těm, kteří věří v jeho jméno. Ti se nenarodili z krve ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. To se stane s tím člověkem, který uvěří v jeho jméno. To je rozdíl. Ten, který nevěří, je již odsouzen. Ten, který nevěří, chodí ve tmě, protože nevzdal čest slávu Bohu, která mu patří. Ale ten, který věří, to je rozdíl. Stává se božím dítětem. A jaký je ještě Bůh, jak to ještě jinak můžeme si tak jako poznat. Víte, jak říká, že máme nést ovoce v Galackým, v 5. kapitole, 22. můžeme se tam podívat. Tam je popsaný ovoce Ducha Svatého, že jo? Ovoce ducha. Galackým 5.22. A jakého ducha myslíte? Ducha Svatého, že jo? To je ovoce, které přichází z toho, že jsme v spojení s Bohem a je to boží působení, které způsobí, že to vyroste v našich životech. Takže to je vliv boží. Ty vlastnosti, které jsou tam vypsané, tak to je boží podstata. Protože jsme spojení s Bohem, proto to vyroste. Tohle je jeho ovoce. Takový on je. Láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon, tam je napsáno. A nám se to určitě líbí, tyhle vlastnosti. A my si můžeme být 100% jistí, že takový je Bůh. A to ovoce, které roste, ovoce ducha v našich životech, je právě proto, že to je on. Myslím, že takovému se dá věřit, ne? Proč ne? Tam já nečtu nic zákeřného, podlého, lživého. Já tady čtu samé dobré věci. Je zajímavé, jak když Ježíš mluvil o té změně, nebo nevím, jestli je to tam přímo popsáno jako změna, ale on jim říká, že se mají něčeho bát a něčeho se nemají bát. Můžeme do Lukáše, do 12. kapitoly, 4. verš. Čtvrtý verš. Pravím vám, svým přátelům, nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo a potom už nemají, co by učinili. Ukážu vám, koho se máte bát. Bojte se toho, který má pravomoc vás po zabití uvrhnout do Geheny. Ano, pravím vám, toho se bojte. Proč myslíte, že to Ježíš říká? Asi to bude důležité, protože je to stejné jako s tím, když řekl, chci buď čistý a ten fíkovník ať uschne. Tak pozor, tady,
něčeho se nebojte, ale něčeho se bojte. Protože ať je to, co je to za místo Gehena? Je to místo, kde není Bůh. Je to místo, kde není to, co jsme si četli. Láska, radost, pokoj. Žádná ta dobrá věc tam prostě není. Někteří se tomu smějou, že třeba peklo, to neexistuje. Jednou to zjistí. Ale je lepší to zjistit teď, když to tady můžeme si jasně přečíst a víme, že Ježíš je ten, který nelhal. Proč by najednou tady vytáhl něco, co není pravda? Ne. On věděl, že nás má varovat. A proto tak moc ho potřebujeme. Protože dneska tolik posměchu a tolik nevíry mezi lidma, protože jsou v té tmě úplně popletení. A to by nás nemělo ale odrazovat, že jo? To by nás naopak, je dobré si uvědomit, proč tomu věříme, proč stojíme na tom, co je napsané v Bibli. Protože to je pravda. Já teď zkusím nějaké příklady z Bible, jak třeba nastala změna v životě člověka, tak zkusíme do Lukáše, ještě zůstaneme v Lukášovi, ale nejdříve do 12. kapitoly v 15. verš. Tam ještě Ježíš vyučoval o chamtivosti a o starostech. Tak možná to bychom si to mohli přečíst celé. Takže 15. verš. Mějte se na pozoru a střeste se před každou chamtivostí, neboť i když má někdo nadbytek, není jeho život zajištěn tím, co vlastní. Řekl jim podobenství. Jednomu bohatému člověku přinesla země hojnou úrodu a on v sobě o tom rozvažoval a říkal, co budu dělat? Vždyť nemám, kam bych svou úrodu shromáždil. A pak řekl, udělám toto. Zbořím své stodoly, postavím větší a tam shromáždím všechno své obilí a zásoby a řeknu své duši, duše, máš hodně zásob, na mnoho let, odpočívej, jes, pij a raduj se. A jak to bylo dál? Bůh mu však řekl, blázne, ještě této noci si od tebe vyžádají tvou duši a čí bude to, co jsi připravil? Tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý v Bohu. Řekl svým učedníkům, proto vám pravím, nepečujte úzkostlivě o svůj život, co byste jedli, ani o tělo, co byste si oblékli, neboť život je víc než pokrm a tělo víc než oděv. Jak je to tady úzce spojené, chamtivost a starání se, úzkostlivé starání se o svůj vlastní život. Je to zajímavé, že Bůh mu říká blázne. Tam na začátku jsme si četli, že lidi se stali blázni a mysleli si, že jsou moudří, že? Tak to je tady jeden z těch příkladů. On si myslel, že už je takzvaně za vodou, že má dost našetřeno a už se mu nic nemůže stát, bohatý, nejbohatší a pic. Bylo to jinak, že? Tady tyhle vyučování asi slyšelo hodně lidí. Jo? A třeba v Lukáši v 19. kapitole tam je človíček, který mě zaujal, na kterém je vidět změna. Jo? Úplně úžasná změna. A je to o Zacheovi, to už ho taky známe, že jo? 19. kapitola, vlastně od prvního verše to tam je. Lukáš 19. Jo, to je ono. Ježíš vešel do Jericha a procházel jím. A hle, byl tam muž jménem Zacheus. Ten byl vrchním celníkem a byl bohatý. Tady se zastavím trošku. To byl možná jeho způsob života.
cíl, bohatství, způsob, jak ho získat, jakkoliv. Víme o tom, že ti celníci nejenom, že vybírali to, co měli, tak si vybírali i něco navíc. To se dá taky najít v Biblii, když Jan Křtitel říká celníkům, jak se mají chovat, že nemají brát nic navíc. Tak asi to tak bylo. Když tady ten muž byl bohatý, tak to tak trošku napovídá, že asi to nebylo úplně čestné. Nevíme. V každém případě tenhle muž chtěl vidět Ježíše. Chtěl uvidět Ježíše, aby se přesvědčil, kdo to je, ale protože byl malé postavy, nemohl ho pro zástup vidět. Běžel tedy napřed a vylezl na planý fíkovník, aby ho uviděl, neboť tudy měl procházet. Když Ježíš přišel na to místo, vzhlédl a řekl mu: Zaché, slez rychle dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. On rychle slezl a s radostí ho přijal. Tady vidíme, že Zacheus z toho měl radost. Asi to nebylo běžné, aby ti lidi, kteří byli považováni za ty spravedlivé a ty, kteří žijou správně, aby navštěvovali podezřelé individua. To asi nebylo běžné a Zacheus s tím určitě nepočítal. On jenom chtěl ho zahlídnout, a protože ještě byl prcek, tak musel na strom. Tak to musela být opravdu velká radost pro něho, když si ho Ježíš všiml na tom stromečku a ještě chtěl jít k němu domů. No a všichni, kteří to viděli, ale začali reptat, že jo. Všichni, kteří to viděli, začali reptat. To je od 7. verše dál. Že vešel jako host k hříšnému muži. Zacheus se zastavil a řekl Pánu: Hle, polovinu svého majetku, Pane, dám chudým. A jestliže jsem někoho ošidil, vrátím mu to 4násobně. A Ježíš mu řekl: Dnes se dostalo záchrany tomuto domu, protože i tento člověk je syn Abrahamův, neboť syn člověka přišel vyhledat a zachránit, co je ztraceno. To se stalo. To je změna prostě. Já tady vidím nádherný příklad změny. Najednou Zacheus věděl, co je správně a najednou si byl vědom, že někoho ošidil a jestli někoho ošidil, že mu to teda vrátí a dokonce 4násobně byl ochotný zaplatit i z úroky to, co provedl. Prostě tohle je jen proto, že Ježíš projevil zájem o něj, že chtěl jít k němu. A jeho to změnilo. Nastala ta změna. Jeho srdce bylo proměněné. A změnil se prakticky hned, instantně, jeho způsob přemýšlení a jeho způsob života. Hned tady vidíme, že to chtěl všechno rozdat a navíc byl plný radosti. Jeho pocity se změnily. Já si nemyslím, že by on v radosti lezl na strom. On možná byl velmi rád, když se na ten strom dostal. Jo? Tam mezi lidma si ho lidi odstrkovali. Určitě nebyl populární, když ho považovali za hříšníka. A najednou on je tam s Ježíšem a raduje se. Prostě když udělal věc, která přinesla ten boží dotek, dal do pořádku svůj život, vrátil, co ukradl, tak přišla radost. Jeho pocity se taky změnily. Takže srdce se změnilo, způsob života i jeho pocity se změnily. To je prostě boží působení. Další člověk takový, ten je ve Filemonovi. Tam je zmínka od 10. verše, prosím tě. Tam je zmínka o jednom muži, který se jmenuje Onezimus. Onezimus, takové jméno. Prosím tě za svého syna, kterého jsem splodil ve vězení za Onezima, který ti byl kdysi neužitečný. Avšak nyní je tobě i mně prospěšný. Toho ti posílám nazpět, jeho, to jest moje srdce. Chtěl jsem si ho ponechat u sebe, aby mi místo tebe sloužil v mém vězení pro evangelium, ale bez tvého souhlasu jsem nechtěl nic udělat, aby tvůj dobrý skutek nebyl jakoby z vynucení, ale z ochoty.
ještě kousíček dál, potom on tam píše, 18. verš. Jestliže ti nějak uškodil nebo je ti něco dlužen, přičti to na můj účet. Co asi se tam stalo? Ten Onezimus posílá ho k Filemonovi zpátky. Vypadá to, že asi si vzal něco, co mu nepatřilo a utekl. Nevíme, já nevím přesně, říká se, že to asi byl jeho nějaký otrok nebo člen z toho jeho domu, který prostě se zbalil a odešel. A setkal se s Pavlem a něco se muselo stát. Protože to taky, proč by jako sloužil někomu ve vězení pro evangelium? Proč by jako to dělal, že jo? Už konečně zdrhnul a má klid a nemusí poslouchat a má prachy a všechno. Tak asi se setkal s Pavlem a uslyšel evangelium. Tak proto nastala změna v jeho srdci, v jeho životě a byl ochotný sloužit někomu, kdo byl zavřený, který mu se asi smáli taky. Římani určitě, že? Ti jako nebyli daleko k nějakému posměchu, ale navíc ještě je zabíjeli pak, že jo? Byl ochotný a změnil se. A navíc myslím si, že i tohle to přináší radost a změnu těch jeho pocitů. Možná si předtím myslel, že mu je ukřivděno, že jako je ošizený o něco, že si nemůže dělat, co chce a že mu není dobře. Možná si to všechno myslel, proto ho to motivovalo k tomu, aby utekl a choval se, jak se choval. Ale pak najednou je ochotný se vrátit a sloužit. Před čím utíkal, najednou je ochotný to udělat. Protože ví, že to má význam. Protože ví, že Bůh o něm ví. Protože slyšel evangelium. Tak takový další příklad, no. Člověka se změnou. Co třeba, jak byste si tak tipli, že kde to může tak začít, tahle změna? Já si myslím, že tyhle změny začínají prostě jednoduše, jo? Jenom tam, když uvěříme tomu, co je napsané. Jo? Jak tam Ježíš vyučoval o té chamtivosti, jako, že nemáme být chamtiví, tak když tomu uvěříme, že opravdu ta chamtivost nám nepřinese nic dobrého, tak poslechneme, co máme udělat a přinese nám to radost. Přinese nám to i změnu našich pocitů. Najednou pak si nepřipadáme ukřivdění a ošizení. A přestaneme závidět těm, co mají o trochu víc. Nebo o hodně víc. Někteří mají o hodně víc a jsou to podvodníci. Jo. Ale Bůh o nich ví a jim to radost nepřinese. Protože neprávem nabité poklady neprospějí. To je z přísloví. Nevím ale z kterého. Nevím z které kapitoly. Tak, co třeba něco jiného? Co odpuštění? To je takový jiná trošku oblast než chamtivost, to je úplně jasná, že jo? Nebudeme krást v obchodě čokoládu. Ale co odpuštění? Bůh říká něco o odpuštění, to vy všichni víme. Kdo už se aspoň jednou slyšel nebo se modlil Otče náš, tak ten ví, co říká Bůh o odpuštění. Odpušť nám, Bože, tak, jako my odpouštíme. To znamená, Bůh chce, abych jsme odpouštěli. Je to tak? Já tady si dovolím teda jako svůj zážitek s odpuštěním. To byly dvakrát, tak jsem si to tak ve mně silně zafungovalo, že si to pamatuju dodnes. Já když jsem, ještě než jsem uvěřila, tak já jsem neměla moc dobré vztahy s maminkou mojí. Ona už dnes nežije, ale věřím, že by jí nevadilo, že o tom mluvím. Já jsem se na ní zlobila, že se o mě nestarala dobře, že dělala věci, které byly pro ostudu, místo aby se starala o mě. Připadala jsem si ukřivděně a odstrčeně a všechen ten hněv ve mně jako pořád rostl a to naše vztahy úplně rozbilo. My jsme se potom později viděli tak jednou za rok. Já jsem odešla z domu brzy, asi v 18 letech a pak
Jsem tam neměla důvod je ani navštěvovat. Až do doby, než jsem uvěřila. A pořád jsem si celou tu dobu říkala, že to je její vina. Že to je její vina. Všechny moje problémy jsou její vina. Pak, když jsem uvěřila a zažila tu změnu, podobně jako Zacheus, a to přijetí od Boha a to odpuštění toho všeho, co já jsem měla na svědomí, to mě dalo tolik radosti a najednou já jsem byla schopná se dívat jinak i na ty ostatní lidi, i na svoji mámu. A tak jsem se jí omlouvala. Bylo skoro hned po tom, co já jsem uvěřila. Pár dní jsem jí začala psát dopis, tehdy ještě nebyly mobily. Tak navštívila jsem ji a bylo to snad poprvé v životě, kdy já jsem k ní mohla přijít, upřímně ji obejmout a říct jí, že ji mám ráda, protože se to ve mně změnilo. Ve mně se to změnilo a to jen proto, že Bůh odpustil mě. Bylo to tak silné, že si to pamatuju do dneška a naše vztahy se zlepšily hodně než předtím. A to, že jsem v sobě měla to, že ona za to může, to najednou bylo pryč. Já jsem věděla, že ne, že ona stejně jako já potřebuje Ježíše. Že to nemůžu tak já soudit. Tak, to bylo nádherné prostě. Ale taky jsem zažila věc, kdy se mi nechtělo odpouštět. To byl zase jiný člověk, který mě ublížil a zranilo mě to hodně. A říkala jsem si, tak to nemůžu přece odpustit jen tak, jako co takovou hrůzu udělá a já jako mám odpouštět. A já jsem už byla věřící v té době, já jsem věděla, že ano, že Bůh říká ano, odpusťte. A já jsem úplně byla naštvaná, že musím, jo. A pak jsem se sklidnila trošku a říkala jsem, já vím, Bože, ty máš pravdu, tak já mu to budu odpouštět. A úplně jsem u toho brečela, normálně to bylo neuvěřitelné, mě tekly slzy, jako se mi nechtělo, jako jo. Ale já jsem věděla, že mám, tak jsem prostě v slzách říkala odpouštím. A pak jsem se trošku uklidnila a zapomněla jsem na to, už jsem se k tomu nevracela ten den a pak nevím, po nějaké době, pár dnech nebo týdnech, najednou to zranění, které bylo v mém srdci, tam nebylo. Já to nechápu. Prostě to bylo pryč. Já, když jsem si na tu událost pak vzpomněla, tak říkala, jo, to už je dávno, to už nic, to už je pryč. Bůh to vyřešil. Prostě můj pocit se změnil. A to fakt jenom proto, že i když se mi nejdřív nechtělo, tak jsem udělala, co Bůh řekl. Takže odpuštění víme, já to vím. Já si myslím, že tady jsme všichni, kdo to zažil, kdo může to odsouhlasit, potvrdit na podobných příkladech, že opravdu to má velkou moc. Takže zase vidíme, když Bůh něco říká, tak je to pravda. Když Bůh řekne, že to odpuštění je důležité pro moje srdce, tak je to pravda. A já mu to můžu věřit. A zažila jsem, jak se změnily moje pocity. Úplně neuvěřitelně. Z nenávistí láska? Je to normální? To je prostě Boží dílo. No, a co třeba, můžeme jít teď do Římanům, do 1. kapitoly, nevím, 23, ano, od 23. do 28. To je zase o těch lidech, kteří nevzdali slávu Bohu, kteří byli ve tmě. Zaměnili slávu neporušitelného Boha za spodobení obrazu porušitelného člověka, ptáků, čtvernožců a plazů. Proto je Bůh skrze žádosti jejich srdcí vydal do nečistoty, aby navzájem zneuctívali svá těla.
Vyměnili boží pravdu za lež, kořili se a sloužili tvorstvu více než stvořiteli, jenž je požehnaný na věky. Amen. Tady za chvilku zastavím, protože tady je popsáno, že se lidi místo, aby se klaněli Bohu, tak se klaněli jednak člověku a zvířatům a všemu tomu, co Bůh stvořil. Je to tak? Když poslouchám nějakého člověka více než Boha, tak asi se to dá zařadit tady do téhle kategorie. Slávu Boží vyměním za člověka? Opravdu? Mi to stojí za to? Jako my asi nemáme doma nějaké draky, ještěrky a podobné, kteří se třeba v jiných kulturách objevují jako uctívané bytosti, nebo neuctíváme vodu, les a vzduch a podobné věci. Většina lidí tady v Česku asi ne. I když jsou tady některé skupiny, kteří se jakože vrací ke kořenům pohanským a některé věci tady z toho dělají. No nevím, jestli jim to bude k užitku. No já vím, že ne. Teda už jsme to tam četli, že ti lidé kde skončí. Tak budeme číst dál. Proto je Bůh vydal do potupných vášní. Jejich ženy vyměnili přirozený styk za nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženou a ve své touze se rozpálili jeden k druhému. Muži s muži páchají hanebnost a sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svoje poblouznění. Právě tak, jako neuznali za dobré poznávat Boha, vydal je Bůh jejich neosvědčené mysli, aby dělali, co se nesluší. To je trošku jiný kalibr, že? Co s tím? Zase to vypadá, že tam na začátku byla neúcta k Bohu a nevíra, nemilovali pravdu a proto nastal zmatek v mysli. A to má to nějaké řešení? Tak já nevím, tak jako jsme si to říkali o tom odpuštění a o té chamtivosti, tam to taky mělo řešení, že jo? Tam se lidi zachovali podle Božího slova a něco se změnilo. Tak co myslíte, jestli nějaké to řešení existuje, tak by mohlo být i v Bibli popsané, že jo? Zkusíme, prosím tě, do 12. kapitoly v Římanům, do 1. verše. Tak. To je co? Už to čteme, že? Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu, to je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Mám změnit svůj názor? Podle Božího slova obnovit svou mysl, neboli změnit svůj názor? Asi ano, že? To tady Bůh říká. Takže když si najdu v Božím slově, co on o tom řekne, o té mé situaci, a zjistím, jestli se to Bohu líbí nebo nelíbí, podle toho se zařídím. Buď to budu dělat, nebo nebudu dělat. Je to tak? Jsme k tomu vybaveni, jsme k tomu zmocnění. My, kteří jsme dostali tu pravomoc stát se Božími dětmi, tak máme tu sílu tohleto poslechnout, co říká Bůh. A co bude dál? Tak jak já, když jsem se snažila odpouštět a nešlo mi to úplně jednoduše a úplně jsem toho brečela, moje pocity říkaly, jako to nejde, ale šlo to, tak stejně tak to může být i v těchto těžkých situacích. Když si myslím, že se mi líbí ten nebo ta, nebo já nevím, jak to je, tak ano, to tam může být skutečné, ale ty pocity se změní. Ve mně taky byla ta nenávist skutečná. Ta tam byla,
a ta křivda, jo, to tam bylo. Ale když jsem poslechla, co řekl Bůh, tak to odešlo. Odešlo to. A já jsem ani nemusela říkat něco jako vypadni. Ono to odešlo jenom tím, že jsem poslechla Boží slovo. Že jsem řekla, ano, já odpouštím. A když tady řeknu Bohu, moje mysl je zmatená a mně se líbí, co se mi nemá líbit, to je můj nepřítel. Tahle ta neslušnost, jak to tam je popsané, nebo zvrácenost, je to můj nepřítel. A co Bůh udělá s mým nepřítelem? To víme, že jo? Bůh nás chrání, Bůh nás vysvobozuje z moci nepřátel, Bůh nás vysvobodil z moci tmy. To už máme napsáno, to je náš Otec v nebi, nás vysvobodil z pravomoci temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. Tohle je pravda. Takže to, že to na mě někde něco zkouší, to ještě neznamená, že na to má právo a že já tomu musím podlehnout. Nemusím. Nemusím. Já jsem Boží dítě. Já nemusím. A když mě to přemáhá jako silnější nepřítel, tak můžu volat k Bohu a můžu říct, Bože, tenhle nepřítel je silnější, ale já chci jednat podle tebe a budu jednat podle tebe. Posilni mě, posilni mě, posilni mě. Bůh to udělá. Bůh to udělá v každé situaci v životě. Není nic, co by Bůh nedokázal. Mě to takovou radost dává. Proto Bůh říká, že se máme proměňovat. Že jo? Obnovou své mysli. Obnovou své mysli. To znamená, já si opravdu potřebuju zjistit, moje mysl to potřebuje zjistit, jaké je to Boží slovo, co říká, co tam je napsané. A pak můžu tomu věřit, když jsme si řekli, jaký je Bůh, můžu mu věřit, je důvěryhodný. Ano, je důvěryhodný a já už jsem to aj mohla zažít a vy jste to mohli zažít. A navíc si to Bible sama sebe nevyvrací, Bible sama sebe potvrzuje. A pokud nechci, dobrá, nemusím, ale víme, co bude na konci. Bude to místo, kde nebude nic dobrého. Ježíš sám o tom mluvil, tam bude pláč a skřípění zubů. A dneska v téhle době okolo nás se rojí tolik hloupých nápadů lidských, kteří si myslí, že jsou moudří, ale jsou blázni. Množí se to tak, že jsem úplně to měla tak na srdci dneska znovu připomenout. Tohle je pravda. Boží slovo je pravda. Toho se držím a to mi přinese užitek. To je všechno. Amen.